spolumajitel šéf kuchař Ikasu Sushi Lukáš Lechovský. Víte, ve Lukáši. Ahoj Honzo. Jaké suši mají Češi rádi a čeho by se naopak v Japonsku třeba nedotkli? To je těžká otázka. Jako tam... já no, my tady máme jenom těžké no. otázky. Doba, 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 postupuje nějak, takže i ty, ty trendy, co tady dřív byly, tak to se asi odchází. A teď už se přesně zavřeme na tu kvalitu toho, na čerstvost těch ryb. A na tu možná vracení se trochu těm kořenům na Už... To je, mluvíš o nás? Jako... O přesně o... tak. Aha, aha že spousta, že už takových těch lidí se postupně překlenuje na tu tradiční, na ty suši, na ty nigirička a na ty osomaky třeba, dejme tomu. A to je super. To je super, to je jako dobrý krok. Jako to pomalu, ještě to bude trvat nějakých 100 let třeba. <laughs> <laughs> Ale má to dobře nakročeno. Ale furt na se na druhou stranu je tady je ten segment těch lidí, kteří vlastně mají raději vlastně ty vomáčky na to, přebítou úplně v síry, opálený, smažený. Což vlastně Japonci úplně nemají rádi, ty omáčky a podobné věci. Jako ty omáčky ty... ne, to je jako, že spíš hmm. evropsko-americký trend. Hmm. A tak jaký, jaký teda jedí sushi právě Japonci? Ty mají rádi tu klasiku. Čerstvá ryba, teplá rýže, kvalitní rýže, dobře ochucená, minimum sojovky. Hmm. A prostě takovéhle čisté chutě? A... Jo, mám čistý, tak oni platí asi za to, aby tam cítili tu chuť té ryby, to tu nějak, aby to poznali, to aby, je to na... aby, tam cítili chuť té rýže, tu konzistenci toho zrna. Hmm a jakože tam nějak sebe nějaká omáčka, která to vlastně přeběje úplně všechno, tak pro ně je to nežádoucí. A když si představíš, že u nás třeba ve vlaku si můžeš dát víc než, než e, suši za 90 korun, o čem to vypovídá? O čem? Asi velký otazník a začneš potom přemýšlet teda, OK, tak kdo to dělá, jak to uskladňujou, za kolik nakupují ty suroviny. Že je to takhle levný. Že právě. je to takhle levný dopředu. No. Moje zkušenost, nebo co jako, o, tý, o, tom, jako, že vím, nebo co jsem slyšel, tak to je většinou přemotaný suší několik hodin dopředu. 8, 10 hodin. Což není dobrý. 16. Což není dobrý. A jak tam jako uskladňují? I ty převozy, i ty teplotní šoky. A to mm. prostě musí mít na tu kvalitu nějaký vliv. Že a ten. samotný ty vstupní, vstupní suroviny. A ty vstupní suroviny, přesně tak. Tak on asi, když si tu krabičku třeba vezmeš a podíváš mm -hmm. se na to, tak už tu barvou si poznáš, že tam něco je špatně, že, že tam prostě nějaký problém. Další ta cena, že tak tam musí že tam prostě ten člověk, který to dělá, že třeba nemusel být ani člověk, že to mohl být prostě při, nás při, Stroj. mašina prostě, která to prostě ti tam vyválí suši, a oni to kázkají do těch krabiček. A že ono je to jenom něco, co se podobá na suši, jakože že to není úplně Přesně asi. tak, no. A za člověk tady jsou objedná suši za 90 korun, nechci tím jako někoho urazit, a tak asi o to nemůže očekávat, že to bude prostě suši, jak když si dáš tamhle z nějakého I suši. Třeba v Ikasu Sushi nám to dělají dobře. A vy se v Ikasu Sushi snažíte o koncept pravověrného suši, nebo jste si to menu přetvořili obrazu svému nebo obrazu zákazníka? My si vám říkáme, že to máme 50 na 50. My jsme nechtěli úplně jako odseknout tu tradici tam, ty to sashimi, nigiri hmm. a dělat tam prostě některé věci, které se prostě, asi by se měly tak dělat, ale zase na druhou stranu by bylo hloupé nebo říct, nebudeme tam dělat to suši s těma To je právě to je třeba to, co tady jako málo lidí dělá, nebo se těch konceptů na to zaměřuje. A co je... se prodává víc třeba jakoby z těch dvou segmentů, jak jsi říkal, 50 na 50, co je populárnější? A samozřejmě ty roky s těma omáčkama. Na to jsou lidi tady zvyklí a to chtějí. Je to pro ně zajímavější, ale spousta lidí si představí prostě syrovou rybu a má to potom nějaký, jako, nějakou averzi, bojí se, má představu syrového kapra, tak nechceš to tam úplně jako, že cítit, když ho, takové věci hmm. a bojí se. Takže třeba po malých klučkách se dostat k tomu sashimi, ten pátek sírový ryby se sojovkou a wasabi s A to je dobrá věc. A to je dobrá věc. Ale, to ale potřebuješ <laughs> tomu dospět po mojich ručkách. A mě ta cena, že to s je to mm, prostě mm, drahý. Když mm. se až tu roku, tak to, ekonomicky to levnější. Co vůbec znamená název IKASu? Což je nám jasný? Ale IKASu to byla jakože taková slovní hříčka, která má asi 6 významů. A vím, je to jakože znovu zrození, vstání z popele, druhá šance. Ta něco tak jsme to jako uchopili, no. protože pro nás to je vlastně jakože úplně vstup do neznámé řeky. Vlastně jo? Ty jsi vlastně žádný podnik svůj nikdy neprovozoval, že jo? A ani jsem to nikdy neplánoval. Nebo a ní, Krištof? Se, Krištof, taky jsem někdy v minulosti tam neměl nic. Máš si jistý trestní dá se říct tomu. Jsem. <laughs> a oba dva jsme jako nepolíbení. Vkročili jsme do neznámé řeky prostě. Vy jste si právě otevřeli podnik v době pandemie a musím říct, že na tuto dobu je to vlastně asi ideální koncept, to suši sebou. Vypadalo by to stejně, kdyby pandemie nebyla? Těžko, těžko říct teďka jako ta pandemie covid a vlastně to všechno tomu jako by jako pomohlo. Hmm. Já jsem vlastně byl na cestě do Saudské Arábie. Díky tomu že přišla druhá vlna, tak já jsem dostal víza, zůstal jsem tady, nevěděl jsem jo. co dál.